Krásný odboreček žlutý.
Než mám díku,
na mich, na vás. Uklidíme. Potom své mamince zlaté popřát. Na ty říkej, svátku poběžím. Mečko, přišla štěstí přát, aby živa byla, aby tě měl každý krát. I když táta má dost peněz ke štěstí, to nestačí, že jsem já největší poklad, to tvá máma dosvědčí. Je. Je pravda, že někdy zlobí, já vsaď za to nemohu. Jindy? Zas to vynahladí. Rád? Rodičům pomohu. Maminko, měla, přejem ti svátky.